Mnozí mi řeknou v den posledního soudu, jsou-li vstal z mrtvých obdržet trest za jeho nedostatek pokání. Pane, pane, my jsme oznámili vaše pravda světu, ale můžu ti říct, ne. Pravda jste oznámil světu, byla to lež vytvořená vás klamat boží vyvolené, ty falešné křesťané snaží přesvědčit ostatní, že jejich pravda byla jediná pravda a ještě snažili slyšet. Co byla vůle boží, víra bez lásky k bratřím, mužů a zvířat, je mrtvý, láska je naplněním zákona, Bůh dal skrze Mojžíše desatrem jeho rodiče řekl, tato přikázání jsou tvrdé a nemohl poslouchat Boha. Když Mojžíš viděl, že se přívětivě měl k lidu svému a nechtěl, aby jeho lid být zničen za jejich neposlušnost vůči božímu zákonu, a pak jim dal 10x10 přikázání. Méně pro ně těžké poslouchat část zákona, amen, pravím vám, Mojžíš nikdy by potřeboval dát svůj lid 10x10 přikázání. Ale musel jsem to udělat, protože jejich předkové neměli poslouchat boží zákon, i řekl Mojžíš k Hospodinu, mé srdce je naplněno smutkem, protože můj lid je ztracena. Protože nemohou pochopit vaše práva, jsou neznalí a nemohou pochopit vaše příkazy, jsou jako malé děti, které nemohou rozumět slovům svého otce, pane, ať jim mohou dát další zákony. Takže mí lidé zahynou, pokud nemohou být s tebou, pane, nech své lidi nenamítá proti své slovo tak, aby mohli přežít a když nastal čas a jsou připraveni pro posvátných slov. Prozradíte jim svaté zákon tvůj, Ježíš řekl. Z tohoto důvodu Mojžíš rozbil dvě kamenné desky, které byly napsány desatero a dal jim 10x10 přikázání na svém místě. A těchto 10 přikázání farajsové a zákonníci udělal 100x10 přikázání a oni dali na svých bedrech těžkých břemen, Bůh nařídil jeho předky nezabiješ. Ale srdce jejich předchůdců tvrzené a zabíjeli lidi a zvířata. Zeptal se Mojžíš své předky nezabíjejí lidi a dovolil jim zabíjet zvířata a srdce jeho předků tvrzené ještě víc a zabili muže i zvířata, pro život jde jen ze života a smrt přichází vždy smrt. O 6 dní později je v blízkosti svátek stánků, Ježíš vzal 12 a vzal je na vysokou horu a když se modlil, změnil ze vzhled jeho postavy a proměnil se před nimi. A jeho tvář zářila jako slunce a jeho šaty zbělily jako světlo a na tom místě on se objevil Mojžíše a Eliáše a mluvili s ním o právu a o jeho smrti, ke kterému mělo dojít v Jeruzalémě. I řekl Mojžíš, Ježíš je ten, že jsem předpovídal, prorok narozen u mužů, stejně jako já, pán je poslal a to, co pán řekne, tento prorok vám řekne a vy budete muset poslouchat, co říká a ti, kteří nechtějí poslouchat, budou připravovat vlastní zkázu, Petr řekl Ježíšovi, pane, je dobré být tady, chcete-li zde postavit 3 stany, jeden pro tebe, jeden Mojžíšovi a jeden Eliášovi. A ještě mluvil, a i pokryté jim zářící oblak a 12 paprsky, jako je sluneční světlo za mraky, objevili, a z oblaku hlas říká, toto je můj milovaný syn, v němž mi můj radosti, toho poslouchejte. Když to učedníci uslyšeli, padli na tváři své s velkým strachem z toho, co se dívají. Ježíš přišel a dotkl se jich a řekl jim, ty vstát, neboj se, pozdvihše očí svých, žádného neviděli. Ale jen Ježíš a 6 paprsky byly pozorovány na něm a Ježíš jim řekl, hle, dávám jim nový zákon, což ovšem není nic nového, tento zákon je starý a je pravda, boží zákon. Stejně jako Mojžíš dodáno desatero k lidu Izraele podle těla, dobře, dám ti 12 přikázání pro království Izraele podle Ducha Svatého, kdo je ten Boží Izrael. Všichni lidé v každém městě a v každé pokolení praxe spravedlnost, lásku a milosrdenství a poslouchat má přikázání, jsou pravdivé Boží Izrael a stoupá vzhůru, Ježíš řekl, nezabíjej tvora. Který Bůh stvořil, nebudete se bavit s jeho smrtí, je zakázáno zabíjet zvířata.
Podle potřeby potravin nemohou zotročit zvíře a nemohou nutit zvířata trpět. Nekraďte zboží druhých. Je zakázáno hromadit pro sebe pozemků a bohatství více, než potřebují. Nesmíte jíst maso a nebudeš pít krev poražených zvířat muži proto, že dojde k poškození vaše zdraví a vaše vědomí, nečisté manželství jsou zakázány, že neexistuje žádná láska a čistota. A nebudete ničit své tělo a svého ducha s nečistých tužeb a nesmí zničit tělo zvířat, které byly vytvořeny Bohem v čistotě, nenechte křivého svědectví proti svému bližnímu. Je zakázáno klamat lidi lží, nic zlého lidi a zvířata, máte-li konat dobro k jiným bytostem, obdržíte požehnání, pokud tak učiníte zlo k ostatním bytostem, dostanete trest, uctívat jedna. Otce v nebi, ze které jsou všechny věci přicházejí a ctít jeho svaté jméno, cti otce svého i matku, obávají se s péčí o své děti, ctít všechny spravedlivé učitelů. Musíš milovat slabé a chránit utlačovaných a všichni tvorové, kteří trpí bezpráví, můžete vyhrát s rukama všechno dobré a potřebné, takže budete jíst plody země. Pro vás mít dlouhou životnost v zemi bydlíte očistit své tělo i ducha každý den, bude spočívat na sedmý den své práce, posvěť sobotu a svátky svého Boha, nečiň druhým to, co chcete, že jiní činili tobě.